Po dobu 5 dní na kurtech LTC Mladá Boleslav probíhal tenisový turnaj Optim Tour. Nejprestižnější tenisová akce, jakou lze v Mladé Boleslavi navštívit, začala páteční kvalifikací a pokračovala víkendovými vyřazovacími koly. Na páteční kvalifikaci přijelo nakonec 55 hráčů, proběhla hladce, nepršelo, bylo jenom trošku teplo, že jo, trošku velký počasí nebo trošku takový počasí, který tomu tenisu moc nesvědčí, ale všechno proběhlo hladce a bylo to v pořádku. Sobota byla velice náročná, proběhla hladce, dá se říct žádný problém jak s hráčema, tak s počasím, s ničím, s kurtama. Pořadatele neodradila ani nedělní odpolední bouřka. Turnaj pokračoval v pondělí semifinálovými zápasy. Mužské i ženské finále pak bylo na programu v úterý 25. srpna dopoledne. Mladoboleslavští hráči však skončili již v základních kolech. Hrálo 5 boleslavských hráčů, bohužel jenom jedna hráčka uspěla, vyhrála víc než jedno kolo, to byla Tereza Vajsejtlová, ta se probojovala v hlavní soutěži mezi 16 nejlepších. Oproti minulým rokům byl letos turnaj obsazen více než jindy. Díky dalším zrušeným turnajům tak do Mladé Boleslavy zavítala řada špičkových tenistů a tenistek. Byla tady celá kompletní reprezentace do 18 let dívek, 2 reprezentanti do 18 let chlapců, byla tady mezinárodní účast, měli jsme tady 2 špičkové švýcarské hráče, jedna švýcarská hráčka se probojovala do finále a jinak, co se týče tedy obsazení těch závěrečných kol, semifinalisté a finalisté, jsou to všechno hráči, kteří hrají první ligu nebo extraligu nebo reprezentanti, mohli jsme vidět i někdy v televizi například finalista Kelovský, který je z Prostějova, hrál před 14 dny s Davis Cupovým reprezentantem Lehečkou 2-1 na sety, prohrál super tiebreaku 10-6, čili to už jenom vypovídá o té výborné kvalitě, která se tady sešla. Vítězi letošní Optim Tour jsou Dominik Kelovský mezi muži a Aneta Kladivová mezi ženami. Oba tenisté nastoupili v barvách klubu Agrofert Prostějov. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.